Máme tady další cviky, které můžete používat k získání sexy postavy. A já jenom se ptám, jak se jmenuješ? Kačka. Kačko. Dneska si dáme kolo ve stoje. Správně bychom měli spojit prsty, dát je za hlavu a dotýkáme se vždycky kolenem loktu. Jo? Ideálně se dotknout, co nejvíc zatáhnout šikmý břišní svaly a pracovat. Výborně. Tak, snažíme se mít spojený vzadu. Výborně. Tohle si můžete dát na zahřátí třeba 10 minut v kuse. Samozřejmě záleží na vás, jak se budete cítit, ale dobrý je furt s tím pracovat a snažit se být. Super práce, ano. Furt jedeme. Hezký. Super, super. Další skvělou věc, kterou si můžeme dát, jsou výskoky na bednu nebo na jakoukoliv překážku. Samozřejmě musíte doma něco takového najít, aby vás to udrželo nebo uneslo. Jinak tady na kruhových tréninkách to samozřejmě zapojujeme, takže dáme si bednu dopředějíc. Tak a výskok, jednoduchý, jdeme, postavíme, seskočíme. Nahoru, postavíme, seskočíme, takže můžeme. Vždycky se tam postav, udržení rovnováhy, je to důležitý. Ano, výborně. A můžeme si pomoct i ve dvou. Partner podá ruku a vyskakujeme. Pěkná práce, ano. Super. Úsměvem. Tak, další cvik, který si dáme, aby jsme měli celkově fyzickou kondici, je to jeden z nejnáročnějších cviků vlastně na budování celé postavy. My tomu říkáme angličák nebo burnby a je to jednoduchý výskok dolů do kliku, nahoru výskok, dolů do kliku, nahoru výskok. To je jedna z verzí a nebo potom se dělá jiná verze nebo respektivně ještě dvě verze, že to je výskok, doskočím nahoru, vyskočím znova zpátky, anebo teď už jsem viděl i americký námořnictvo, který to dělá trošku jinak, vyskočí, jde dolů, dotkne se břichem, vyskočí nahoru. Takže tohle jsou možnosti, můžete si vybrat, jakou chcete, všechny tři jsou skvělý na fyzičku, snažíme se to vydržet aspoň těch 15, 20, 25 angličák, takže pojď si to zkusit, jo, jsem si nevěděl, tak. Super práce, ano, ve vysokém tempu, takhle by to mělo vypadat. Pěkná práce, to je ono. Super, super. Další věc, kterou my si můžeme zkusit, nebo respektive kterou máme tady v tělocvičně, málo kdo ji bude mít u vás doma, ale je to skvělý cvik, takže já poprosím Corefly. Jsou to takovýhle dvě destičky, položíme na zem, teď přijde to podstatný, jdeme na předloktí, nohy položíme na to a zdvihneme vzady a přitahujeme pěkně nohy pod krbem. Posíváme pod zadek, zvýšený tělo a můžeš si to zkusit. Jinak klidně přijďte k nám na kruhový trénink každý úterý, každý čtvrtek od 7 hodin večer. Tak, prdel nahoru, výborně a jedeme. Super, zatahujeme břicho. Výborně.